Dobrý večer, dámy a pánové. Počasí v tomto období skutečně televizi přeje taky, kdo by běhal venku, když doma je tak teplo a útulno. Navíc si s námi můžete zahrát a věřím, že se i něco nového dozvíte. Začalo další pokračování soutěžní hry Chcete být milionářem? Se 2000 z minulé hry k nám přijel pan Josef Bezdíček z Olomouce. Dobrý večer. Dobrý večer. Který má všechny 3 nápovědy a v podstatě celou hru před sebou. Záleží jen na něm, jak daleko se dostane. Tak pane Bezdíčku, jak se těšíte? Celkem ano. Já pozdravím ještě vašeho švagra, pana Radka, v publiku. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak to, že tady s vámi nesedí vaše paní dneska? No já se obávám, že na její nervovou soustavu by to bylo příliš. Že by to neunesla. Neunesla by to asi. A vy jste psychicky dostatečně připraven na tu dnešní hru? Já doufám, že ano. To se uvidí. Dobře, to se uvidí zcela určitě. Před vámi je otázka 3. za 3000 korun. Myslím, že nám nic nebrání v tom, abychom se na ní podívali. Co říkáte? Ano. Tak jdeme na to. Podle známého pořekadla pes, který štěká, nejí, nepije, nekouše, nekrade. Pěkné. Za C nekouše. Za C nekouše. Dejme C. Je to tak. Máte 3000. Čtvrtá otázka za 5000. Která barva je typická pro povrch kulečníkových stolů? Červená, zelená, modrá nebo žlutá? Nejspíš zelená. Za B. Nejspíš nebo určitě? Nejspíš určitě. Nejspíš určitě, tak dejme B. Máte 5000. Pátá otázka, první záchytný bod v hodnotě 10 000 korun. Současnou vynikající českou operní pěvkyní je Magdalena Aksamitová, Kovová, Hedvábná, Kožená. Zadej Kožená. Magdalena Kožená. Ano. Dejme D. Máte 10 000 korun. Vy jste mě minule prozradil, že máte rád hudbu 70. let. Co? Je třeba, jaké jsou vaše nejoblíbenější kapely, co byste rád zmínil? No, kapelu nevím, ale zpěvák Jirka Schellinger, zahraničník Jet Rotal. Ty jsou jistě kvalitní kapelou, hrající v podstatě dodnes. V podstatě dodnes, no. Tak, víc z toho asi z vás nedostanu, že, v téhle chvíli. Tak pojďme na 6. otázku za 20 000. Kdo jedl ve starověkém Řecku ambrózii? Bohové, děti, otroci, panovníci. Kdo jedl ve starověkém Řecku ambrózii? Co myslíte? Víte, co to je ambrózie? No, nevím. Tak předpokládám, že ani nevíte, kdo to nebo ji mohl jíst. Ale poprosíme publikum. Chcete, aby vám publikum poradilo? Dobře, není nic jednoduššího. Poprosíme publikum, já zopakuji otázku, která zněla. Kdo jedl ve starověkém Řecku ambrózii? Za A bohové, za B děti, za C otroci, za D panovníci. Hlasujte prosím teď. ...58% publika si myslí, že bohové. Tedy možnost A. A tak zkusme. Dáme na publikum za A. Myslíte, že se publikum nemýlí? Doufám, že se nemýlí. A nic jiného vám nezbývá. Po případě ještě využít některou z dalších nápověd. Dejme A. Dejme A. V řeckých mýtech to byl pokrm, který se konzumoval spolu s nektarem, dodávající nesmrtelnost. A ambrózii požívali bohové. Máte 20 000.
publiku? Publikum se projevilo vzdělaně. Před vámi je 7. otázka za 40 000 korun. Kolik věží má chrám svatého Víta na Pražském hradě? 4, 3, 2 nebo 1? Dovedete si představit chrám svatého Víta? Tak matně si dovedu představit. Zadej jednu. Zadej jednu? Nechcete využít žádnou z nápověd? Poslední slovo? Poslední slovo. Dejme zadej jednu. Chrám má středověkou zvonovou věž a dvě průčelní věže dostavěné ve 20. století, takže celkem 3. Správná možnost byla B. Bohužel. Nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat. Když vstoupíte na Pražský hrad, hned v tom průčelí vidíte ty dvě vysoké věže a ta třetí je vzadu. Teď už to budete vědět. Už to budu vědět. Těch 10 000 korun, které získáváte, vám na sympatický výlet do Prahy bude jistě stačit, abyste se podíval na chrám svatého Víta. Otázkou i nadále zůstává, zda se dnes večer dostaneme k milionovým výhrám. Rozhodnout o tom může těchto 10 kandidátů. Martin Slezák, Hodonín. Miloš Horák, Troubelice. Radek Dvořák, Praha. Petr Švarc, Jinočany. Jaroslava Šleglová, Praha. Sultán Dobrovodský, Praha. Petr Valkovič, Litvínov. Jiřina Obodová, Kopřivnice. Stanislav Dostál, Praha. A Vladimír Bruženák, Sokolov. Všechny soutěžící samozřejmě srdečně vítám a přeji jim štěstí ve hře. Vy u obrazovek jistě víte, co museli absolvovat, aby se k nám sem do studia dostali. Zavolat na číslo 906 500 900, které je vám jistě dobře známé a které je k dispozici 24 hodin denně. Tak neváhejte, volejte a přihlašte se do naší hry. Teď už ale pojďme vybrat dalšího hráče. Je tady první rozstřelový úkol a ten zní. Seřaďte následující německá města podle zeměpisné polohy od východu na západ. Za A Lipsko, za B Magdeburg, za C Drážďany, za D Hanover. Správné pořadí vypadá takto. Drážďany, Lipsko, Magdeburg, Hanover. Správně odpověděli. A nejrychlejší čas měl Vladimír Bruženák. 5:28. Pan Vladimír Bruženák ze Sokolova, dobrý večer. Dobrý večer. Ač při představování poslední, po úvodním rozstřelu první, to vám umožnilo dostat se sem do horkého křesla. Jaký je to pocit? Příjemný, velmi jste příjemný. Jste neskrýval radost, když jsem vyhlásil vaše jméno? Nevěřil jsem tomu. No. Nevěřil jste tomu, byl jste překvapen. Velmi. Vy jste svobodný, vystudoval jste vysokou školu a momentálně jste učitelem českého jazyka na gymnáziu. Je to tak? Souhlasím. Mezi vaše zájmy patří cestování, oblíbený je zejména Egypt. Byl jste tam jednou nebo vícekrát? Jednou, ale málo to bylo. Bylo to málo. Ještě byste ho potřeboval víc. No, několikrát. Dále máte rád četbu a vaření. Co vaříte rád? Jsem tam nějakou minutku z mexické kuchyně, či čínské kuchyně. Když vyjde čas, tak. To bych si taky nechal líbit. A výhru byste věnoval na cestování? Zejména. Kam byste ještě rád cestoval mimo Egypta? Velmi rád bych navštívil Peru s jeho inskými památkami. Kolik je potřeba na cestu do Peru? Jak kdy? V cestovní kanceláři více, s
individuálně méně, něco kolem 50 000, dejme to. Kolem 50 000. Přibližně, no. No tak uvidíme, jestli se vám podaří na tu cestu do Peru si tady dnes vydělat. Třeba to bude i víc. V publiku je váš otec, kterého zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vám zopakuji v rychlosti ještě pravidla naší soutěže. Jak jistě víte, čeká vás 15 otázek, můžete vyhrát až 10 milionů korun. Máte k dispozici dva záchytné body, garantované hranice, otázku pátou za 10 tisíc, otázku desátou za 320 tisíc. Pokud se na tyhle body dostanete, tak ta částka vám už zůstává. A samozřejmě, pokud si nebudete vědět rady, můžete využít jakoukoliv z vašich tří nápověd. 50 na 50, přítele na telefonu nebo nápovědu publika tady v sále. Hru můžete kdykoliv ukončit, pokud jste ještě definitivně neoznačil odpověď na následující otázku a tu částku, kterou jste získal, si můžete ponechat. Všechno jasné? Úplně. Tak jdeme na hru, která má název Chcete být milionářem? První otázka za 1 000 korun. O někom, kdo rychle pochopí, domyslí nebo si uvědomí celkové souvislosti, řekneme, že je hned, venku, v práci, na dovolené, doma. Označte D, hned je doma. Dejme D. Je to tak, máte 1 000 korun. Otázka druhá za 2 000. Vaby Daněk je autorem písně nazvané Rosa na... kolejích, oknech, půl litru, trávě. Cčko je velmi hezké, Ačko, Rosa na kolejích. Dejme A. Rosa pochopitelně nebo orosená může být i sklenice piva, ale v téhle souvislosti jsou to koleje. Rosa na kolejích, máte 2 000 korun. Třetí otázka za 3 000. Pražský kabaret působící v letech 1910 až 22 se jmenoval Bílá dvojka, Fialová trojka, Červená sedma nebo Oranžová osma. Za C Červená sedma. Dejme C. Máte opět pravdu a 3 000. Otázka čtvrtá za 5 000. Synka z lidové písně Chovejte mne má matičko má matička chovat jako jablíčko. Míšenské, panenské, červené, mateřské. Tak to se přiznám, že to netuším. První problematická otázka. Problematická trošku, chovejte mne matičko. Nevíte, jak to pokračuje dál? Chovejte mne matičko? Jako... jak míšeňské jablíčko. Ty bych měl, ale poprosím diváky, ty to budou určitě vědět. Dobře, poprosíme tedy diváky, zopakuji otázku. Synka z lidové písně Chovejte mne matičko. Má matička chovat jako jablíčko za A míšeňské, za B panenské, za C červené, za D mateřské. Hlasujte prosím teď. ...76% publika si myslí, že je to možnost A, tedy míšeňské jablíčko. Budete souhlasit? Doufám, že mají pravdu, tak myslím, že bych mohl souhlasit. Dejte A. Vy jste to naznačoval, že by to mohla být tahle možnost? Doufám, že se diváci nechali ovlivnit. A... Snad ano. Takže souhlasíte? Dejte A. Dejme A. Chovejte mne má matičko jako míšeňské jablíčko. Samozřejmě je to tak, máte 5 000 korun. Někdy člověk pochybuje i o věcech, které se jindy zdají být naprosto zvláště normální. Zvláště zde. Chápu to. Pátá otázka, první záchytný bod, otázka za 10 000 korun. Když lidé v divadle stojí ve foaje, nacházejí se v šatně, v předsálí, v hledišti nebo v zákulisí? Chodíte do divadla? Sem tam chodím určitě. Foaje je předsálí, tak dejte Bčko. Poslední slovo? Nad čím přemýšlíte? Na tvoje. Tady člověk
neví vůbec, jestli má pravdu nebo nemá, když ví věc úplně jasnou. Dejte přecálí jasně. Tady možnost B? Dejme B. Slovo pocházející z francouzštiny znamená v češtině přecálí. Máte 10 000 korun. Zbytečně jste se trápil. Bylo to jasné, ale rozumím tomu, že někdy člověk váhá. Jestli jsem tady jenom jednou, tak... Viděl jste něco zajímavého v poslední době v divadle? Co by stálo za zmínku? U nás se zas tak dobré hry nehrají. Jsem tam něco, pamatuju si na představení od Bohumila Hrabala. Příliš lučná samota, je to už nějaký pátek, ale... Víceméně jsem do divadla občas zavítal, ale vynikající jsou naši ochotníci v Sokolově, na ty chodím velmi rád, jejich hry. Třeba adaptace Goldonyho Sluhy dvou pánů, nebo Tři mušketíři. A vy také máte rád literaturu, jak jste mi řekl. Co z té literatury? Z literatury prakticky kteroukoliv knížku, která trošku nutí člověka, aby myslel. Ne, aby četl jen tak pro zábavu, ale aby trošičku se nad tím zamyslel, aby nějak uvažoval. Například? Například teď jsem třeba byl u Dostojevského, tak třeba Dostojevský nutí velmi k zamyšlení, takže určitě Dostojevský, Čapek, Hrabal, kdokoliv prakticky. Každý se tím vlastně může najít to svoje. Bez pochyby. Teď si najděte to své, tu svou linii nebo tu správnou linii v otázce 6. za 20 000 korun, která zní. Které město na Moravě nenajdeme? Uherské Hradiště, Uherské Klobouky, Uherský Brod, Uherský Ostroh. Myslím si, že za B, protože to jsou Valašské Klobouky, tak označte prosím Bčko, Uherské Klobouky. Dejme B. Město na východní Moravě se jmenuje, jak už jste řekl, Valašské Klobouky, ne Uherské Klobouky. Takže to vaše označení možnosti B je správné. Máte 20 000 korun. Otázka 7. za 40 000. Co je to frikase? Taneční figura, ovocný koktejl, masitý pokrm nebo výtvarná technika? Frikase. Frikase je masitý pokrm. Takže bych prosil označit ho možnost C. Ale momentík ještě, já to rozmyslím. Už jste ho někdy ochutnal? Možná, nevím o tom. Myslíte, že to není výtvarná technika? Frikase? No, to bych řekl, že určitě ne. Taneční figura taky ne. Frikase. Jako padede, frikase. Dejte mi tam padede. Na 50 na 50. Pade na pade. No, počkejte, já si to rozmyslím. Frikase je masitý pokrm, dejte tam C-čko. Určitě? Určitě, nechci to vidět. Tak se nedívejte, já to značím, tu možnost C, masitý pokrm, a vyslyšte verdikt. Maluje se z telecího, jehněčího, kuřecího. Ne, je to masitý pokrm, máte 40 000. Vaří se tam mělo být, nebo připravuje se. Osmá otázka za 80 000, stále máte ještě dvě nápovědy. Se kterým hudebním souborem je spjato jméno Jiří Tichota?
České noneto, Olympik, Spirituál Quintet, Moravanka. Se kterým hudebním souborem je spjato jméno Jiří Tichota? Netuším, proto budeme volat radši. Jen paní, nám musíte sdělit jméno. Paní Zuzaně. Paní Zuzaně. Zavolejme tedy paní Zuzaně. Prosím. Martin Price, dobrý večer. Dobrý večer. Soutěžní hra Chcete být milionářem. Mluvím s paní Zuzanou? Ano. Dobrý večer, paní Zuzano. Pan Vladimír Bruženák ze Sokolova si vás vybral jako svou možnou rádkyni při otázce 8 za 80 tisíc. Máte z toho radost? No, jak se to vezme? Potěšila mě důvěra, ale jsem nervózní, mám strach, že nesplním jeho očekávání. Doufejme, že panu Bruženákovi poradíte a jeho důvěru nesklamete. On vám za chviličku položí tu otázku. Já jenom doplním, že na to máte 30 vteřin. Jak na to zadání, tak zodpovězení dohromady. Teď už mluví pan Bruženák, prosím. Dobře. Ahoj Zuzko, prosím tě, se kterým hudebním souborem je spjato jméno Jiří Tichota? Za A České noneto, za B Olympik, za C Spirituál Quintet, za D Moravanka. Za C Spirituál Quintet. Spirituál Quintet, určitě ano, to víš? Určitě, na 100%. Myslel jsem si to též. Děkuji ti, máš to u mě. Naschledanou. Ahoj. Co má u vás? Kolik má u to vás? To řeknu. A za určitě se odměním bohatě, protože vypadala jistě na 100%. Já jsem si to myslel taky. Olympik, Moravanka, to jsem vylučil hned. České noneto. Ten Spirituál Quintet by tam seděl asi nejvíc, takže potvrdila mi to paní Zuzana, takže určitě C-čku zmáčkněte, prosím. Dejme C. Hudebník a hudební vědec Jiří Tichota byl v roce 1960 spoluzakladatelem skupiny, ve které měl roli zpěváka, textaře, kytaristy a aranžéra. A ta skupina se jmenovala Spirituál Quintet. Máte 80 tisíc korun. Máte pouze jednu nápovědu a je tady otázka devátá za 160 tisíc korun. Tak se na ní podívejme. Životopisný film Paleta lásky pojednává o životních osudech malíře Josefa Mánesa, Mikuláše Alše, Jana Zrzavého, po případě Vojtěcha Hynajse. To je na 160 tisíc? Zdá se vám to hodně těžká otázka na 160 tisíc? Otázka je to lehká, odpověď je horší. Paleta lásky. Dejte mi poslední nápovědu, já potom stejně skončím, ale dejte mi 50 na 50. Dejme 50 na 50. Josef Mánes, Vojtěch Hynajs, možnosti A a D. Když budete typovat, získáte 160 tisíc korun, pokud se spletete, spadnete na 10 tisíc, tedy ztratíte 70 tisíc, ale můžete 80 získat. Nebo si 80 samozřejmě ponechat. Co A, Mánes? Dejte to tam, já to nechci vidět vůbec. Tak dejme možnost A, Josef Mánes. Doma ať mě kamenujou. Prosím. Já to také ještě nechci vidět, takže vám to řeknu až za chvíli. Vítejte zpět ve studiu soutěžní hry Chcete být milionářem. Ve hře pokračuje pan Bruženák, který čeká na můj verdikt. Zda jeho odpověď na otázku devátou za 160 tisíc korun byla správná. Otázka zněla takto. Životopisný film Paleta lásky pojednává o životních osudech malíře
Pan Bruženák zvolil nápovědu 50 na 50, to zůstaly pouze dvě možnosti, za A Josefa Mánesa nebo za D Vojtěcha Hynajse. Pan Bruženák se nakonec po dlouhém zvažování rozhodl označit možnost A, tedy Josefa Mánesa. Zakryl si oči, říkal, že to nechce vidět, já jsem také říkal, že to nechci vidět, teď je otevřete, nemusíte se dívat na ten monitor, podívejte se na mě, vy jste říkal, že když odejdete z 10 000, takže pozvete kolegy na oběd, je to tak? No, na oběd, tady to za 10 000 bude taková menší svačinka, no. Těch kolegů je hodně? Těch kolegů je hodně, no. Mm-hmm. Takže pro každého tak chlebíček, kola. Nebo můžete zkusit to frikase. Frikase, jo. Frikase. Dobře, no. Tak já už vám teď můžu říct, že ten životopisný film režiséra Josefa Macha z roku 1976, který vznikl na motivy románu Františka Kožíka, pojednává o životních osudech malíře jménem Josef Mánes. Jedete dvakrát do Peru, máte 160 000. No, spokojenost? Ne. To bych řekl. Vidíte, někdy se to vyplácí. Vy už sice nemáte žádnou nápovědu, ale jste těsně před druhým záchytným bodem otázkou 10. za 320 000 korun. Teď se pekelně soustřeďte, aby se vám podařilo tuhle částku získat. Otázka 10. Které národnosti je první přemožitel všech 14 8000ových vrcholů světa? Švýcar, Němec, Rakušan, Ital. By to mohl být Reinhold Messner, ale... To už by byl moc velký pád, nápovědu nemám. Peruláka. Vy víte ještě o někom jiném, kdo by překonal všech 14 8000ových vrcholů? Možná vrtulník, ale... Ten tady není. Ten tam není, no. Ne, já to opravdu nevím, já bych typoval. A ten Messner, ten, kterého jste jmenoval jako prvního, ten myslíte, že to nebyl? No, tak mohl to být, no, mohl, proč ne. A teď právě nevím, jestli Messner byl Rakušan nebo Němec, no. Myslím, že byl Němec, ale... Ende? Já. Skutečně? Je to šluz. Poslední slovo? Nejposlednější. Dobře, ukončeme tedy hru. Já dám slovo vašemu panu otci, abychom ho trochu zapojili do hry. Vy máte nějaký názor na tuhle otázku? Kdo, jaké národnosti byl přemožitel všech 14 8000ových vrcholů světa? Jestli Rakušan, Němec, Švýcar nebo Ital? No, já se domnívám teda, že žije v Německu, že to je Němec. Mm-hmm. Němec. Když tam je to s tím, mám nejistotu ze Švýcarem, jestli tam není. Ale Němec, no. Tak dejme možnost B, tedy Němec, ať se dozvíme. Tak si představte. Správná odpověď je D. Reinhold Messner překonal tyto vrcholy v letech 1970 až 86. V roce 1980 vstoupil na Mount Everest solovým výstupem. A představte si, že je národnosti italské, což překvapuje i mě. Takže žádná Vidíte. Z uvažovaných možností, takže jste dobře udělal. Získáváte částku 160 000 korun. Šťastnou cestu do Peru. Děkuju. Jsou vaše. Tak všechno dobré. Mějte se. Pan Bruženák horké křeslo opustil a uvolnil tak prostor.
9 soutěžících ale ještě čeká na svou příležitost. Pustíme se tedy do hry. O tom, kdo usedne do horkého křesla, rozhodne váš úspěch v rozstřelovém úkolu. Já vám nabízím 4 možnosti, vy je musíte správně seřadit a musíte si také pospíšit. Rozstřelový úkol zní takto. Srovnejte vzestupně číselné údaje zapsané římskými číslicemi. Za AC, za BV, za CD, za DL. Správné pořadí mělo vypadat takto. V, L, C, D. Správně odpověděli. A nejrychlejší čas měl Zoltán Dobrovodský, 6.56. Pan Zoltán Dobrovodský z Prahy správně seřadil římské číslice, což ho vyneslo do našeho horkého křesla. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste ženatý, máte jedno dítě a jedno vnouče. No. Momentálně jste v důchodu a předtím jste pracoval jako válcíř a slévač kovů. Ano. Mezi vaše zájmy patří cestování, zejména máte oblíbené Řecko a cykloturistika také a pěší turistika po horách, jak jsem se po vás dozvěděl. Rád se setkáváte s lidmi a výhru byste věnoval na rodinu nebo pro rodinu a pro své přátele. Ano. Tak tu rodinu chápu. A co byste, jak byste oblažil své přátele? Tak pokud by to bylo zajímavé, tak abych někomu udělal radost. Radost nebo trošku zvýšil životní standard. Mm-hmm. To rád slyším. V publiku ještě přivítám vaši manželku Libuši. Dobrý večer. Dobrý večer. Chcete něco k pravidlům, pane Zoltáne? Myslím, že ne. Všechno je jasné? Snad. Tak se pojďme podívat na vaši první otázku v dnešní hře, která má název Jak jinak, než chcete být milionářem. Otázka za 1000 korun. O člověku, který je krajně přísný, náročný a neoblomný, řekneme, že nezná matku, sestru, otce, bratra. Tak řekl bych, že je to za D. Nezná bratra. Dejme D. Je to tak. V hovorové řeči se říká. V hovorové řeči se říká nezná bratra. Máte 1000 korun, pochopitelně. Druhá otázka za 2000. Když jsme někomu skřížili plány, říká se, že jsme mu udělali čáru přes rozvahu, paragon, normu nebo rozpočet? Tak tady je to prosím. Pardon. Rozpočet D. Opět D, dejme možnost D. Je to tak, vy získáváte 2000 korun. Otázka třetí za 3000. Mňau je citoslovce označující zvuky, které vydává pes, kočka, kráva nebo koza? Tak si myslím, tyto domácí zvířata znám trošku, takže je to kočka za B. Určitě kočka. Zvuky, které vydává. No tak určitě, byl bych překvapený, kdyby to bylo jinak. Tak se podívejme, zdali máte pravdu, dejme možnost B. Samozřejmě, že je to kočka a vy máte 3000 korun. Čtvrtá otázka za 5000. Nejmenší kůstku v těle máme v uchu, v oku, v nose nebo v ústech? No já myslím, že za A, A v uchu. Tak v oku tam asi teda není, to je pak cizí, to už. V ústech jsou větší, že pokud teda čelisti, no a tam nos a ucho, to je problematické trošku.
Já zůstanu toho Ačka v uchu. Určitě? No, já jsem o tom přesvědčen, že tak mám, je to v uchu A. Mám označit možnost A? Označte, prosím. Dobře, označíme možnost A. Nejmenší kůstka je třmínek a nachází se v uchu. Máte naprostou pravdu a 5 000 korun. První záchytný bod, 5. otázka za 10 000. Neprozkoumaná místa se na starých mapách označovala názvem Zde jsou lvy, zde jsou tygři, zde jsou supy nebo zde jsou hyeny. Jakým názvem se mohla označovat na starých mapách neprozkoumaná místa? Setkal jste se s tím někdy? Setkal, ale je to takové neurčité, že prostě tady jednoznačně nemůžu se vyjádřit zatím. Máte stále všechny 3 nápovědy, můžete se také poradit. No. Nebo naslouchat. Já to udělám, protože mám svou představu, ale by mě to mrzelo. Takže bych poprosil diváky o nápovědu. Dobře, poprosíme diváky a jim zopakuji otázku. Neprozkoumaná místa se na starých mapách označovala názvem za A zde jsou lvy, za B zde jsou tygři, za C zde jsou supy, za D zde jsou hyeny. Hlasujte prosím teď. ...53% publika si myslí, že by to měla být možnost A, tedy zde jsou lvy. Budete s nimi souhlasit? Protože to víceméně je moje představa taky, tak budu souhlasit a prosím. A. Dejme A. Uvedená místa se obvykle označovala latinským hic sunt leones. Takže zde jsou lvy, máte 10 000 korun. Tu pomyslnou první hranici, respektive ten první záchytný bod, jste zvládl s pomocí publika. Před vámi je 6. otázka za 20 000 korun, těch 10 000 už o ně nepřijdete. Podívejme se na 6. otázku. Která stavba je charakteristická pro buddhismus? Minaret, bazilika, pagoda, mešita. Nebudu to zdržovat příliš, nemám jistotu, jak už řada lidí říkala, jak tady člověk uvažuje. Já bych poprosil o nápovědu na telefon. Komu zavoláme? Pana Zdenka Bařinu. Bařina. Dobře, zavolíme tedy pana Bařinu. Dobrý večer, Martin Price, soutěžní hra Chcete být milionářem, mluvím s panem Bařinou. Ano. Dobrý večer. Pane Bařino, pan Zoltán Dobrovodský je ve finále naší hry a stojí před otázkou 6. za 20 000 korun a poněkud si neví rady a potřebovali by od vás poradit. Budete tak laskav? No pokusím se, pokud to budu vědět. Jistě. Já mu za chvíli předám slovo, jenom zopakuji, že na to zadání z odpovězení otázky máte pouze 30 vteřin, takže neotálejte. A teď už mluví pan Dobrovodský, prosím. Dobrý večer. Která stavba je charakteristická pro buddhismus? Za A minaret, za B bazilika, za C pagoda, za D mešita. To pagoda. Mešita je islámská. Ano. Pro buddhismus jste říkal. Ano, takže prosím pagoda. Ano. Jo? Děkuju moc. Nashledanou. Ano. Takže zřejmě označme, není nad čím váhat. Označme C, pagoda. Označíme tedy C. Východoasijská buddhistická věžovitá chrámová stavba se nazývá pagoda.
Není co řešit, máte 20 tisíc. Zůstala vám poslední nápověda 50 na 50 a před vámi je sedmá otázka za 40 tisíc korun. Podívejme se na ni. Světelný rok je vedlejší astronomická jednotka pro měření svítivosti, času, délky nebo hmotnosti. Světelný rok je astronomická jednotka pro délku. C. Pro délku. Délku. Pro vzdálenost. Dobře. Dejme možnost C. Délku. Je to tak? Máte 40 tisíc. Otázka osmá za 80 tisíc. Jaké barvivo se získávalo z boritu barvířského? Červené, modré, zelené nebo žluté? No, tak nebudu to komplikovat. Dám si pomůcku. 50 na 50, poslední, a pak se rozhodnu. Dejme pomůcku 50 na 50 a uvidíme. Tak zůstaly možnosti B a D, modré a žluté. A teď se rozhodujte. Aby to bylo i trošku zábavné. Doma bych řekl modrá, ale tady končím, pane. A to myslíte, že je zábavné? No, zábavné jsem myslel to, že jak bych se choval doma, že? Protože tam jsem mistr světa, že u toho prostě. Tam vám o nic nejde. Ano. A společenský úspěch to velký není, ale 40 tisíc, nemýlím-li se. Mm-hmm. Jsou pro mě prostě peníze, takže tato částka prostě finanční je rozhodující a prostě nejsem riskér, abych... Ale je to rozdíl, že? Těch 40 no a 80. Je a ještě v návaznosti, že tam by to třeba šlo potom ještě no zase představte si, že byste věděl úplně lehce. No, ano. Odpověď na otázku za 160 tisíc potom a za 320 tisíc. Zkuste si představit, že jste doma na gauči u televize a jen tak od boku něco střelíte. Třeba to vyjde. Tak borit je asi odvozen prostě sloučenina, teda samozřejmě zboru, jenže to mě nepomůže, když nevím stoprocentně, jakou má barvu bor. Já se omlouvám lidem všem, ale ještě se... Ne, vůbec, se neomlouvejte. Sekundu nějakou. Třeba i minutu. Času máte dost. Je to hra, dá se hrát, dá se riskovat, dají se získat peníze. Ale pochopitelně, že máte plné právo to ukončit, i když my rádi vidíme odvážlivce. A pochopitelně také vysoké výhry. Já skončím. To je fakt. Prostě já to nebudu riskovat, už jsem to jednou řekl. Takže to prostě na těch 10 nebudu riskovat. Těch 80 tisíc, myslíte, že se vám nepodaří získat? No asi ne, protože, jak říkám, BD, no tak to nestačí si jen myslet, že je to modrá. To je málo. Teď si představte, až to ukončíte a řeknete modrá, mimo hru, modrá, bude to modrá. A těch 80 tisíc bude fuč.
Ale zase bych byl nerad, abyste mě potom kamenoval, že jsem vás navedl k něčemu. Končíme, pane. Já to nebudu riskovat, prostě už jsem to řekl. Nebudu. Tak já si už beru tu tušku do ruky. Ano, dobře. Skutečně hodláte ukončit tuto hru? Ukončím. Nebudete odvážný? Ne, nebudu riskovat, ne. Dobře, tak ukončeme hru. Zeptám se vaší paní, jestli má nějaké povědomí. Nemám, jakou barvu bychom mohli získat z boritu barvířského? Bohužel, nemám. Myslíte si, že váš manžel měl riskovat, nebo je dobře, že tu hru ukončil? Dobře, že ukončil. Tak to jsem rád. Teď máte možnost, pane Zoltáne, mimo soutěž prověřit tu správnou odpověď. Být žlutá spíš, ale byl se, označil se modrou, tak zůstanou té modré. Dobře, označme tedy možnost B. Tak, představte si, pane Zoltáne, že jste to pořád vysvětoval z toho chemického hlediska, odvozoval z této odboru. Jedná se o rostlinu z čeledi brukvovitých, z jejich listů se získávalo barvivo indigo. A ta možnost B, tedy modrá, byla správná. No, nedá se nic dělat, dobrý. Nedá se nic dělat. Modrá je dobrá, ale dobrých je zřejmě i 40 000 korun. Já vám tím gratuluji. Je tady konec. Já se s vámi musím rozloučit. Dámy a pánové, je tu úplný závěr dnešního večera, který, jak doufám, pro vás přinesl mnoho zajímavých okamžiků a kde jste si mohli ověřit svoje vědomosti. Pokud jste zjistili, že jsou bohaté, neváhejte a zavolejte nám na telefonní číslo 906 500 900 a přihlaste se do naší hry a zbohatněte i vy. Jestli s účastí přesto váháte nebo se chcete jen pobavit, vyzkoušejte si hru na našich internetových stránkách www.10milionů.cz. Každopádně nám zachovejte přízeň, budu se na vás těšit příště. Příjemný večer, naschledanou.